Klapka. Akce. Zdare všichni, já vás vítám u tohle videa a tohle video budou mé oblíbené místa. Mám tady někdy Zachyho. Tenhle kluk točí videa, je vtipný, umí stříhat, prostě je boží. Bordel pro tohle kluka to! Žije svým snem asi tenhle ten moment. Hrozně moc děkuji za 10 000 odběratelů, je to neuvěřitelný. Hry. A to je jak televize, akorát, že u her se většinou je trošku víc jako přemýšlí. U televize jenom do blba čumíte. Většinou, když přijdu domů, tak hraju 4, 3, 5 hodin. Ale v pondělí nehraju snad vůbec. Nemůžeme tomu bránit, takováhle je doba, ale je to otázka, jak to všechno dopadne, protože tady to je první generace, která má k dispozici takovou tu technologii. Měla jsem spoustu kamarádek, které všechny už měly kluka a trošku jsem na ně žádlila, když jsem viděla, že jsou zamilovaný. Tak jsem zareagovala na kontakt cizího kluka, který mě přes Facebook začal šťouchat. Zavolali mi z recepce, že mám návštěvu. Tam byl kriminalista, který mi teda řekl, že se jedná o dceru. Přemýšlela jsem už tam, jako proč mi to neřekla.